Jsme v zázemí Velemlockaria a jdeme za dalším ze zvířat, o kterém bychom si před 10 lety ani nepomysleli, že bychom je kdy mohli získat. Je to vodnice posvátná, žába, která nejenom, že se nechovala v Evropě, nechovala se ani nikde jinde na světě. Dneska máme potřebu jí chovat, protože její domovina, jezero Titicaca, se ocitlo na pokraji ekologické katastrofy a stavy vodnic dramaticky poklesly až téměř k nule. A nám se ani nesnilo, že bychom ji kdy mohli studovat a pokoušet se jí rozmnožit. Bizarní a naprosto výjimečná žába to je. Kdybychom měli možnost si tady teď pustit starý film Cousteauův o jezeru Titicaca, tak bychom viděli, kolik těch žab tam bylo. On tehdy dělal takový průzkum se svým týmem a došli k tomu, že těch vodnic posvátných tam žije miliarda. Miliarda žab. Nikde jinde nežijí, ale bylo jich tam strašně moc. Dnes jsou velmi vzácné kvůli znečištění toho jezera. Vodnice posvátné hrály důležitou roli už v kultuře indské v předkolumbovské době. Pro současné indiány obývající břehy jezera Titicaca byly velmi vydatným zdrojem bílkovin a připravoval se z nich a snad částečně do současné doby i ilegálně připravuje posilující koktejl, který měl údajně velmi silné léčivé účinky. Vodnice jsou nesmírně žravé. Žrali by možná i každý den. Krmíme je obden, dáváme jim žížaly, které si kvalitním způsobem dochováváme tak, aby obsahovaly dobrý poměr všech výživových látek a snažíme se krmit pokud možno jednotlivě. Ono to někdy není možné v případě těch 19 žab, ale pokud to jenom trochu jde, každá žába by měla dostat své 2 žížaly. No, ty na to čekáš, viď? No. Vidíte, jak s tím zápolí pomáhají si předníma nohama. Krmení je pro nás pořád ještě svátek. Máme je tu 3 měsíce v karanténě. Pořád se ještě nemůžeme nabažit kontaktu s tak vzácným a unikátním živočichem. Nastala tedy doba, kdy je potřeba je zachraňovat, ty vodnice. V Denveru je rozmnožili a my jsme jedna ze zoologických zahrad, které mají z toho prvního odchovu několik jedinců se snahou samozřejmě dál je množit.